Jaký skin se vám líbí víc? Já fakt nevím, popravdě. Možná se mi líbí tady víc ten burger. No i když tomáto... Nevím lidi, oba dva skiny jsou pěkný. Asi vezmeme tomáto. Vezmeme tomáto a vezmeme klasicky tohle. Teď máme tomáto set. Bounty. Je to ten mod, kde vlastně musíme kolektit ty mince. A když zabijeme lídra, tak budeme lídři my. Možná vrátí toho Titaurus, ale to věřím, že vrátí jako poslední, no. Teraz vrátí Tomáto, jestli vrátí Tomáto, tak víme kam padáme, ne? Víme kam padáme, lidi. Tak on vážně mi skočil na hlavu, jo? Nazar, kamo, tebe jsem potkal v tom lobby. My jsme čekali na autobus. Tyba, nechybejt. Ne, oni se zabijou navzájem. Teď jak jsem se... Střelci tady to. Pojďme to zkusit přebrat. Já mám nervy. Chudák, to byl jeho poslední život. Jestli má trapu. Proč mají všichni shieldy? To se mi nelíbí. Nice, už nemá. A seš mrtvej. To nebylo moc OK, kvůli to by vypotřebovat tolik matra. Dobrý, OK, a pedujem to po tom prvním. Ten je tady. Ty mi tady stavíš takhle schody. To je od tebe moc milé. Ne. Ne, tohle jsem nevyhrál, že ne? Já myslím, že se mi dá třeba jenom polovina z té jeho výhry.
jsou zombáci, no, to jsou zombáci. Tuhle týpek má 0-5, ne? GG. Ty vado. Já mám kam zdráž. Já nemám matro. Já ho jako moc neviděl, popravdě. Já jsem to jenom tak zkusil. Let's go. Toasty nebo pizza, nemůže se rozhodnout. Dej toasty. Dal bych toasty. My máme jenom 3 killy. Jo, to byla minulá hra, kde jsem dal hodně killů na začátku. To je ping, co? To je ping, holka. Úplně nevíš, akorát ten aim chybí. Ale ten ping, to je drsný. O, vlastně tady jsou roboti, já na to úplně zapomněl. O co tady jde? O co tady jde? What? Doufám, že nestřílí, dobrý. To je idiot, on kdyby střílel, tak mě zabije. Tak to je slavý hráč. Chtěl by to emote 0 ping, to je pravda, kámo. Máš volno? Proč ti to trvalo tak dlouho, ta autodestrukce? Já si myslím, že takhle koukala a říkala, kde mám delete na té klávesnici. To byl nějaký noskin, který to hledal strašně dlouho. Chudák. Oh, pozor, frajerka. Čičina má taky sniperku. Ona má ten impuls, ona bude chtít na high. Hele, 0 pinky, jo, dámy a pánové. Oh. Ale jo, dámy a pánové, 0 ping. To si vemu. Dík za campfire, čičino. Nazdar, kámoši. Tak co, bude tady nějaký darmojet zalezlej v jedné jedničce? O ježiši maria, tak tam ani nejdu. Tak. Tam mě nikdo nedostane. A já nazdar, čičino. Odkaď!
ty. Tady byl někde launchpad. Tady. Tam je ten darmoed, který nám dal dozad. A víš, co já ti provedu? Víš, co já ti provedu? Počkej, zkusím tě potupit. Trošku. Ty jedna. Malá. Ty jo, ještě jednou tam skočíš. Ty. A dostaneš je vysnipou. Teď mě mohu úplně v klidu zabít. Teď jsem byl vysoko. Pozor. Pozor, zóna. Jako je to hustý, kámo. Neříkám nic. Ty vole, no mé. Potěj se mi ruce. Je to 1v1, dámy a pánové. Myslel jsem, že se nachází v té mé zóně. Nechápu, jak to přežil. Nemám matro a proto se musím zde schovávat. Potom je tady nějaký youtuber, který prostě hraje No Build Challenge. Jako jsem veprostřed zóny. Veprostřed zóny. A teď půjdu takticky na lepší místo, abych měl lepší pozici. Kam se mi ztratilo to rajče schnilý? No nic, schovám se tady za ten strom a pomalu se začnu přesouvat do zóny. Ale ještě se předtím rozhlídnu, jestli neuvidím to schnilé rajče. O, ne. Kde se nachází? Tamhle je, už ho vidím. On má matro, má větší výhodu. Ten si říkal, sakra, měl lepší ping.